Dobrý den, vítám vás u dnešních zpráv. Pražského veletrhu cestovního ruchu Holiday World se letos aktivně zúčastnil rovněž památník Terezín. Návštěvníky zval nejen na svůj letošní bohatý program. Pravidelným účastníkem pražského veletrhu cestovního ruchu Holiday World and Region World je také památník Terezín. Ve svém pavilonu návštěvníkům rozdával informační materiály a zval na letošní bohatý program. Máme tady připravené pro návštěvníky informace o tom, co se letos chystá. Máme pro ně informace, různé materiály, kde se dozví o historii Terezína. Máme tady letos i několik publikací k prodeji. Jsou to takové publikace, které vyšly v těch posledních letech a rádi bychom, aby se o nich dozvěděli návštěvníci i vlastně mimo naše obchody, co máme prostě památníku Terezín a případně, aby si je mohli tady pořídit. Letošní rok se v památníku Terezín ponese v duchu oslav z tého výročí narození spisovatele Arnošta Lustiga. Že jsme se připojili dvěmi akcemi k programu festivalu AL 100, za kterým stojí nadační fond Arnošta Lustiga, takže budeme mít u nás v červnu takovou dramatizaci povídek. Bude nám ctí, že v Terezíně vystoupí Tereza Kostková se svými rodiči, takže to bude docela, si myslím, velmi zajímavé. Na podzim potom proběhne u nás výstava Arnoštova cesta, která přiblíží návštěvníkům právě v takové jako obrazové podobě takový výrazný milníky života Arnošta Lustiga. Kromě toho máme ještě připravené další dvě divadelní představení. Alma Rose, to je divadelní hra o životě významné houslistky, která zemřela v Osvětimi, a potom ještě v listopadu nás čeká jedno divadelní představení, respektive taková spíš jako beseda s Davidem Krausem a s Míšou Linkovou, kteří vlastně v rámci toho svého programu představují, jaké to bylo vyrůstat v rodině, která byla poznamenána holokaustem, jakým způsobem vlastně se ty zkušenosti jejich příbuzných promítly do fungování jejich rodiny. Chystají se rovněž další projekce filmového festivalu Za hradby, tradiční dubnové Jom HaShoah, terezínská tryzna, sezónní výstavy a řada dalších akcí. Aktuální program sledujte na webu památník-terezín.cz. Děti ze základní školy Všehrdova v Lovosicích uspořádali svou každoroční divadelní benefici pro dobrou věc. Tradičně na benefiční představení nalákali mnoho příznivců. Děti ze základní školy Všehrdova v Lovosicích opět beznadějně vyprodali sál Lovodivadla. Právě tady se totiž konala jejich každoroční divadelní benefice. Vystoupí nám třídy 1. A 1. B s tanečním prvkem. Bude tady chvilka poezie. Musím říct, že na tu se velmi těším, protože jedna z účastnic se svojí básní prorazila se až do krajského kola soutěže v recitování a 3. B přehraje dramatizaci pohádky Herníčkovo kouzlo. A celé nám to odstartuje a uzavře náš skvělý pěvecký kroužek z Školáček. Děti zahrály nejen pro své rodiče a přátele, ale také pro děti z ostatních lovosických základních a mateřských škol. Veškerý výtěžek z dobrovolného vstupného malí herci, recitátoři a zpěváci věnují na dobrou věc. Já musím poděkovat všem těm, kteří se na tom představení podíleli. Pyšná jsem na naše děti i na naše paní učitelky, vychovatelky, co s našima dětma všechno dokáží nacvičit. I letos jsme se rozhodli, protože chceme v dětech budovat dobro, a proto jsme se rozhodli podpořit nadaci Dobrý anděl, která se stará především o onkologicky nemocné pacienty. Pro nadaci Dobrý anděl se nakonec podařilo získat rekordních 37 000 korun.
V Roudnici nad Labem byla zahájena rozsáhlá mnohamilionová investiční akce. Nový rekreační lesopark na Kolečku bude místem odpočinku a relaxace. Symbolickým poklepáním na pamětní čedičový kámen byla v Roudnici nad Labem zahájena jedna z největších investic za poslední dobu. Doslova na poli vznikne zcela nový rekreační lesopark na Kolečku, který se chce stát nejlepším veřejným prostorem ve městě. Tento projekt zahrnuje spousty možností pro volnočasové využití všech generací, všech obyvatel Roudnice i návštěvníků. Doba realizace je samozřejmě trošku delší, bude trvat až 3 roky, bude stát 55 milionů, ale ten výsledek určitě bude skvělý. Větší část financuje město z rozpočtu města, pouze na zeleň, na stromy jsme získali dotaci. Je to rozfázováno na etapy, dneska zahajujeme první etapu, až skončí ta první etapa, budeme řešit dál. Z mnoha přihlášených návrhů nakonec město a odborníci vybrali projekt pražského ateliéru Land 05. Ten bude takto rozsáhlou zakázku na zelené louce realizovat úplně poprvé a v duchu názvu lesoparku na Kolečku propisuje kruh do půdorysu návrhu. Zároveň architekti a projektanti pracují ve vizualizaci s krásným výhledem na horu Říp a oblačnými krajinami roudnického malíře Otakara Nejedlého. Bylo tady vlastně spousty podnětů pro to, co by ten park měl lidem přinášet. To znamená, děláme tady velký pěší okruh, děláme tady hřišťata pro děti, bude tady i psí louka, bude tady multifunkční hřiště, bude tady spousty takových jako odpočinkových zón, houpačky a tak dále. A co je důležitý, tak ten park vlastně by měl proměnit tady tu holou pláň, dneska pole, opravdu ve vzrostlý lesopark. Takže my jsme pracovali velmi postupně tak, že sázíme dřeviny, které jsou takzvaný pionýrský, který se vlastně chytějí velmi snadno, velmi rychle rostou, jako jsou například olše, břízy a tak dále, který známe jako náletové dřeviny. Ty nám tady vytvoří takový první vlastně stín, první takový mikroklima a v tom jsou vysazený samozřejmě i stromy, které budou cílový, jako jsou javory, lípy, duby a tak dále, ale ty rostou pomaleji. Lesoparkem na Kolečku město pokračuje v náročné revitalizaci celé lokality. V minulosti zde již vznikla pěší zóna a nový nadstandardní skatepark. Já bych si přál, aby ty práce probíhaly tak, jak ten projekt to stanovil. Aby zde nebyly zbytečné více práce, aby nebyly žádné časové prodlevy, aby opravdu ten lesopark byl dokončen tak, jak je plánován. A myslím si, že to je to hlavní, co si budeme přát. Nenechte si ujít ani naše následující pořady a přeji hezký zbytek dne.